Čau. Nejdeš ven. Ne, já nemůžu, pořád počítám ten příklad do matiky. Pořád. Jo, zítra píšem, tak se to naučím. O přestávce snad. Tak co? Jdeš teda ven. Šel bych rád, ale právě mě pronásleduje fén. Cože? Co to za smeleš? No to je jedno, já stejně viděl, jak mi to bereš. Všechno vypadalo tak nevinně. A pak jsem si uvědomil, že někdo mi vypil kakao. Někdo mi vypil kakao. Nemůžu uvěřit, že se to stalo. Kakao už máme fakt málo. Někdo mi vypil kakao. Poslouchá vůbec někdo tohle úžasný solo?